Pro všechny ty, kteří chtějí expandovat do shopping centra, retail parku nebo obchodních domů, chystáme téma, jak uzavírat nájemní jednotky právě v těchto obchodech. A u mikrofonu mám Romana Pečenku, jak my říkáme, právníka se zdravým rozumem. Jakým aspektům se má vůbec člověk věnovat, pokud chce jít a vstoupit do shopping centra? Tak klíčovým dokumentem určitě nájemní smlouva, která v podstatě speciálně v obchodních centrech se stala velice sofistikovým dokumentem a podle mého názoru každý rozumný budoucí nájemce by měl využít služeb profesionálního advokáta. Jedním z takových profesionálů je i právě PRK Partners a oba dva vás zveme. Těšíme se na vás.